Tak dámy a pánové, dobré odpoledne. Na mě připadla tentokrát úloha zopakovat to samé, co kolega přede mnou, jenom s větším detailem, tak kdybyste měli pro pocit nějakého deja vu, tak to není. Jenom se postupně v dalších přednáškách budeme zaměřovat víc a víc na nějaký detail, abyste v závěru tohoto bloku s, s úslovím previs odcházeli na rtech. Takže pojďme na to. Je tady zase je obrázek trošku jinak pojatý. Nicméně jsou tam stejné termíny, které se objevily v prezentaci kolegy. O čem se bavíme? Bavíme se o systému Previs, který má několik dílčích komponent. Více méně jsou propojené, některé méně, některé více. Já se zaměřím, vezmu to zleva ten centrální rezervační systém, který tady už zazněl, v podstatě opravdu si představte z pohledu klienta, je to místo, webová stránka, kam přijdete, chcete jít na preventivní vyšetření, nechcete obvolávat 70 cent, které máme v republice k dispozici, chcete na jednom místě vidět, kdo vás co nejdřív vezme, kdo má termín, protože máme zkušenosti, že některá centra prostě mají s těmi volnými termíny problém, některá je nemají, tak vy to prostě vidíte na jedné stránce. To je vlastně ten základní cíl, který si klade ten centrální rezervační systém. Pak je tady uprostřed komponenta toho datového uložiště screeningových programů, což je právě nová komponenta Národního zdravotnického informačního systému, kde budou prakticky ta data jednotlivých, jednotlivých programů pro primárně statistické vyhodnocení. Vedle stojí taková menší databáze, která tady zazněla, sdílený screeningový záznam. No a zazněly tady termíny EZ karta a systém e-žádanky. Takže postupně se dostaneme ke všem. Pokud jde o to datové zázemí, tomu legislativa bude nově říkat Národní registr preventivních a screeningových vyšetření. Minimálně jsou tady nachystány tyto první čtyři screeningové projekty. Představte si to jako opravdu centrální databázy, kde se budou skutečně pro statistické vytěžování zhromažďovat data z těchto screeningových programů. Primární cíl je skutečně statistika. Oproti sdílenému zdravotnímu záznamu, to je také jakési malá databáze centrální, která ale má trošku jiný účel. Tady jde opravdu o to sdílení záznamu mezi aktéry, který se na screeningu podílí, jak tu zaznělo, aby praktický lékař věděl o ginekologovi, aby se dostala informace z mamografického centra zase zpátky k praktikovi, a to pokud možno v reálném čase. Aby nedocházelo k situacím, buď že tu žádanku na preventivní vyšetření nevystaví nikdo, ani praktik, ani ambulance, protože každý si myslí, že to udělá ten druhý a nebo nám se naopak, aby ty žádanky se zbytečně nevystavovaly dvě den, den, za dnem. Takže minimální screeningový záznam je opravdu o snaze sdílet ty data, minimální data, oproti těm statistickým databázím, tak, aby ti jednotliví aktéři vzájemně o sobě věděli a věděli jenom to potřebné, co je potřeba. Centrální rezervační systém jsem naznačil a ještě se za ním k němu dostanu. Výměná sítě termín z legislativy, uvidíme, jestli nám tady do tohoto prvku, prvku zapadne a nebo jestli půjdeme vlastní cestou, to je technikálie, kterou ještě máme otevřenou a budeme dále řešit. Elektronická žádanka, to tady naznačoval a uh, zmínil pan ředitel Foltín, ta se řeší jako obecná elektronická žádanka na vyšetření. My v rámci screeningu se snažíme jenom o to, aby jsme specifikum, které mají některé screeningové programy a které potřebujeme dostat do té elektronické žádanky, tak aby se na ně nezapomnělo. Takže se podílíme na vzniku té elektronické žádanky s tím, že tam opravdu to naše know-how se snažíme dostat a prosadit, aby jeden z typů elektronické žádanky byla právě ta screeningová. No a EZ karta, o které tady bude samostatná přednáška, je mobilní aplikace. Jenom to uvedu krátce. Mobilní aplikace, která existuje. Pokud vás zajímá, jestli jste v posledních deseti letech byli očkováni proti TETANu, tak doporučuji si stáhnout. Tyto údaje tam najdete. A. E pokud a tato aplikace bude postupně růst, vyvíjí Ministerstvo zdravotnictví a postupně uvidíte, jaké moduly se do ní plánují. Takže to je jedna z věcí, která, kterou to bude, kterou to umí teď a kterou by to mělo umět, je třeba jakási obecná stupenka pacienta do elektronického zdravotnictví. Svět se mobilizuje, to vidíte, takže mobilní telefon máme všichni, dokonce i starší generace takže není problém. Je dneska už více vítanější cesta jít přes mobilní aplikaci, než přes nějaký webový portál. Takže v podstatě jsou to alternativy, tak je stano, ta stavěna celá elektronizace zdravotnictví, že ty vstupy budou minimálně dva. Jedním z nich je portál elektronického zdravotnictví, webový portál, přihlásíte se s vaším prohlížečem, vstoupíte do světa, anebo to máte to samé v mobilní aplikaci, pokud je vám blížší. A a použitelnější. Takže to jsou jakési dva kanály a my chceme, aby v obou byla ve výsledku právě některá z funkcí, která se vztahuje ke screeningu a o těch funkcích se tady bude ještě dneska diskutovat. Jednou z funkcí může být například právě rozesílání těch adresních zpráv, to znamená, chci si jako screeningové centrum pozvat své klienty a zase naopak z pohledu pacienta, Chci se podívat, co se o mě v rámci elektronizace zdravotnictví, jaká data se o mě sdílí. Takže podívám se do mobilní, kart, do mobilní aplikace, tam uvidím, jak vypadá můj screeningový záznam a kdo k němu měl přístup. Jednoduchá praktická funkce, která vám umožní nahlížet, co se o vás v tom digitálním světě ví. Co chceme co chceme mít jako napříč těmi do prvky? celé elektronizace, tak to jsem vypsal aspoň tady těchto pět základních bodů. Určitě se chceme pohnout, zmiňoval to i pan ředitel Foltín, k tomu registru pacientů a k důraznému stotožňování osob, tedy určování opravdu jednoznačné identity. Protože opravdu ten terén má s tím problémy, zažili jsme to za covidu, máme opravdu spoustu duplicit a je spousta zmatků ohledně konkrétní identity. Takže to se chceme zaměřit a záznamy, které budou v těchto databázích, těch screeningových, nebo i v tom sdíleném screeningovém záznamu počítáme, že budou stotožněny oproti registru obyvatel, respektive proti registru pacientů, až oficiálně vznikne. Přístup pacientů se naznačoval, razí to ministerstvo už nyní, budeme v tom pokračovat. Přístup by měl být přes tzv. NIU, přes identitu, národní identitní autoritu, nebo možná lidově se spíš ujel termín ta bankovní identita, která je jakousi podskupinou tady celého toho procesu. Tedy pokud máte zřízenou elektronickou identitu, dostanete se i do prvků elektronického zdravotnictví, včetně těch screeningových. Určitě si chceme dávat pozor na vymezení roli a oprávnění přístupu k datům. Jsou to citlivá data, zdravotní data, Chtěli bychom jasně, aby bylo jasné, kdo k čemu má přístup a taky ty systémy by měly být stavěny. S tím, že ty záznamy na centrální úrovni by měly být přísně logován, logovány, včetně těch změn, včetně čtení, aby právě ten pacient opravdu měl jakousi jistotu a tu možnost hlavně podívat se, kdo s jeho daty pracuje a jak. To je jako nejnáročnější z té technické stránky, protože těchto. Těchto dat opravdu vždycky extrémně přibývá. Ono se to nezdá, ale opravdu logování je věc, která nám měla největší problémy, ale je také největší žádaná. Takže toto určitě bude nemalá kapitola celé elektronizace. Přístup systému, jeden praktický prvek, který se prakticky do konce měsíce by měl rozjet, a to je přístup těch systémů, protože počítáme, že do těchto. Konkrétních systémů budou přistupovat ambulantní informační systémy, nemocniční informační systémy a forma zabezpečení by měla být jednotná formou právě rezortního systémového certifikátu. Tak to jsou některé společné prvky, které z elektronizace přejímáme i do screeningových projektů a které by tady měly být použity také. Tak jeden obrázek, obrázek technický, jak to vypadá s umístěním těch jednotlivých systémů. Tak pokud víte někteří z vás, tak v současnosti mamografické, kolorektální a cervikální databáze běží v anonymizované podobě ještě stále na Masarykově univerzitě kdy i já, já jsem se podílel na vývoji těchto databází někdy před 20 lety. Dodnes, dodnes jsou funkční, nicméně už jsou za Zenitem a chceme to posunout kousek dál. Takže eh, jedním cílovým stavem je tyto databáze přemístit pod hlavičku ENZISu, Národního zdravotnického informačního systému, kde se může odehrát propojení s ostatními datovými zdroji, které v tuto chvíli ENZIS má. Enzi stvoří ucelenou propojenou soustavu, takže to propojení je zcela legální a my ho opravdu využíváme a těžíme z toho velice cené informace, které by jinak mají celosvětovou úroveň. A v podstatě něco takového se opravdu v okolí našeho státu těžko hledá. Je to propojení s registrem hrazených zdravotních služeb a primárně s Národním onkologickým registrem. Když spojíme tyto databáze dohromady, jsme schopni vyčíst informace, o kterých se nám před 20 lety ani nezdálo, takže těšíme se, že tady toto se povede posunout a dostáváme se opravdu do práce dat v novém systému a v nové generaci. Pokud jde o ty registry, jenom možná představím, možná ne všichni víte, co je NRHZS, to je Národní registr hrazených zdravotních služeb a obsahuje data veškeré vykázané a proplacené péče s zdravotními pojišťovnami v České republice. To znamená, je to opravdu obří datový sklad, který nám ze zdravotních pojišťoven na ÚZIS pravidelně proudí. Ten příjem dat je nicméně kvartální, není to online systém, je to kvartální záležitost a ta spouždění tam nabývá až nějakých 6 měsíců, než jsme, schopni, než jsme schopni ve spolupráci s pojišťovnami tyto data, tyto data získat. Oproti tomu Národní onkologický registr, ten má starší historii, jsou to opravdu všechny zachycené, zachycené nádory na území České republiky z historii ještě od roku 77 a pokračuje prakticky online. Tam je limit 3 až 6 měsíců od stanovení diagnózy, by se ten údaj k nám měl dostat. Pracujeme na zkvalitnění těchto dat, aby jsme je dostávali co nejdříve. Novinkou bylo připojení patologických laboratoří, aby jsme data o vyšetření histologickém dostávali přímo z laboratoří a ne zprostředkovaně přes kliniky tak to se taky, taky pomalu, rozjelo, být ještě nejsme na 100% těch dat, ale postupně nám tady tento datový zdroj taky roste, takže NOR se stává jako s velmi významnou komponentou celého screeningového procesu. Takže takhle je to nějakým způsobem namyšleno. Teď se dostávám k tomu prvku znovu zpátky k rezervačnímu systému. Ještě jednou tady jenom zmíněný. Zmíněny ty varianty, které připadají v úvahu. Co bychom chtěli po screeningových pracovištích, je, aby si vybrali jednu z variant. Buď aby používali dál svůj lokální elektronický informační systém, ale připojili ho na tu centrální komponentu aby si tyto systémy dokázaly povídat a bylo to skutečně na pacientovi, jestli si vybere ten centrální systém a nebo lokální, kam je zvyklý chodit, protože na screening chodí už 10 let a přihlašuje se už x let stejně, tak aby jsme mu neměnili zvyklosti, tak může dále využívat ten lokální systém. Nicméně pokud se někdo rozhodne použít centrální, měl by tam najít stejné informace. Z pohledu občana, pacienta, klienta, jsou ty varianty tři. Buď se teda skutečně rozhodne, obslouží se sám a přihláší se do toho lokálního systému nebo do toho centrálního, anebo skutečně, pokud není natolik digitálně gramotný, aby to zvládl sám, využije vlastně služeb toho registrujícího lékaře nebo indikujícího lékaře obecně, aby tuto registraci provedl za něj. Takže měl by být přístupný i poskytovatelům. Typu praktický lékař nebo indikující lékař, takže může to provést za něj a pacienta přímo v tomto centrálním rezervačním systému na dané screeningové vyšetření objednat. Jak jsme na tom s rezervačním systémem? Tady jsme se kousek pohli. Máme zajištěné finance, máme domluveného dodavatele. Máme základ zadání, co chceme, jak by to mělo vypadat do tohoto schématu a rozjíždí se implementační fáze, kdyby se toto mělo v podstatě do roka a do dne dostat do nějakého pilotního provozu, kdy ke konci nebo ve třetím kvartálu roku 2025 čekáme, že se rozjede pilotní provoz tady tohoto rezervačního systému a následně může, může se rozjet ostrý provoz. Takže to je základní harmonogram, který opravdu už nabývá reálných rozměrů. E, ty národní registr, to jsem zmínil, tu komponentu toho ENZISu novou. Už jsem to v podstatě všechno řekl. Vkládat data by měly ty akreditovaná screeningová centra. Je to náhrada toho sběru, který teď probíhá na Masaryč, univerzitě s tím, že nějaký čas nejspíš budou koexistovat spolu a v momentě, kdy se nám povede se opravdu přepnout na tu novou verzi, tak budeme postupně utlumovat uh, tu aktivitu na Masarykově univerzitě že ten posun bude výrazný, to už jsem tu naznačoval. Co nás čeká? Čeká nás a čeká probíhá. Ne, že čeká, ale běží revize té datové struktury, která se do posud sbírala. Některé věci se přežívají, některé nové se objevují a spolu ještě s komponentami, které jsem zmiňoval. To stotožňování, stotožňování pacientů a nějaký technologický postup, který by měl nastat. Takže dochází tady k určitým změnám, které se v tuto chvíli ladí, tak aby jsme měli jasně danou strukturu, kterou chceme v dalších 20 letech sbírat. Předpokládáme, že budeme tlačit se k tomu, aby ty data šly přímo z informačních systémů center, aby jsme nevystavovali nikoho nějakému dvojímu zadávání, že něco musí přepsat do informačního systému svého a pak následně ještě do nějakého webového formuláře. Byť i s touhle variantou počítáme, ale chceme ji minimalizovat a opravdu šetřit tu administrativu a šetřit čas lékařů na to, aby se věnovali pacientům několik přepisováním údajů. Ty pilotní projekty už tady zazněly. Minimálně sdílený záznam, jak jsem řekl, oproti těm statistickým databázím čistě technologie, screeningové malovičtě, lážství, základní údaje typu vyšetření provedeno, neprovedeno, ať už jsou to praktici, ať už jsou to screeningová centra, laboratoř citologická, prostě provedl jsem vyšetření, ano, zaznamenejte, že paní na toto vyšetření už příští dva roky posílat nemusíte. To je vlastně ta hlavní message, která by z toho měla vzejít, plus rozlišení, jestli ano, paní byla negativní, za dva roky by si to měla zopakovat, nebo tam nějaký nález je a tím pádem z těchto screeningových intervalů vypadává. Takže opravdu real-time informační systém, který propojí jednotlivé odbornosti, které jsem tady zmínil, ať je to praktik, ginekolog, gastroenterolog, plicní lékaře, radiologi. I s těmi laboratoři počítáme, že se zapojí nějakou formou do tohoto minimálního screeningového záznamu. A jak jsem říkal, nechce se nic víc než vědět, co pacient podstoupil, kdy to bylo a případně jak dopadl opravdu v kategoriích pozitivní, negativní. Určitě není cílem toto nahrazovat jako zasílání klinické zdravotnické dokumentace. Takové ambice to nemá, toto je opravdu jednoduchý systém pro přenos základních informací pro další rozhodování u konkrétního lékaře. No a poslední poslední pár slov k EZ kartě. Už jsem to tu řekl v podstatě všechno. Vyvíjí se to, existuje to už nyní, bude se to dále rozvíjet. Jsou tady nějaké uvažované moduly pro screening, ještě jednou přístup občana, přístup centrálnímu rezervačnímu systému v nějakém dalším kole. To asi nestihneme do roka, ale počítáme, že k tomu dříve nebo později dojde. To znamená, opravdu i v té EZ kartě si budu moci objednat termín v rezervačním systému. Zaznělo tady opravdu to zvaní, uvidíme, jak to dopadne s tím zvaním, jestli bude ze stran pojišťoven nebo ze stran screeningových center a komunikace lékaře s občanem je něco podobného. Návrh tady byl i právě, že by to mohlo přinést nějakou zpětnou vazbu od pacienta formou nějakého dotazníku. To jsou zatím věci, které jsou uvažovány a detaily já nechám na kolegy, aby zpřesnili ten nejbližší vývoj. Který nás čeká. Tak tolik ode mě z té technické části a děkuji za pozornost.